Kam jdeš? Jdu tamhle zkusit přijít. Něco hrozně úzkýho. Něco hrozně úzkýho? Tam nic úzkýho není, to je tam mlha, ty. No to je sezdovka. A tohle je finální přechod elfíků a hbitků přes Mount Doom. Poslední etapa. Pískej, Jančíku, no. Dějte jako, že bojujete s orkama. Orkama? Ne, ty jsou na severní bráně. Tady máš Mordor všude okolo. Tak ty musí být tady. Yeah. Hej, konec trošku vidět dolů. To je srázík. Já nemůžu koukat dolů. Dějte nějaký zvuky, ať je to slyšet na to video. Baronko tam ne. Děj ječet. Nechoď tak blízko. Nazdar. Nahoru osudu, co? Taranaki. Už se schoval, no. On se zase schová každá hora teďko. V takovýhle zimě. Si musí si peřínku, víš? Proč necháte jít prvního toho největšího strašpitlíka? Teďko nekoukej doleva, nekoukej doleva! A ty když se koukáš, tak se bojíš. Mě vadí přesně jenom tady ty rozmezí, když prostě v úzký věci a vidíš po obou stranách propad.